Ahoj, já tě vítám u dalšího vlogu. Tenhle vlog má být o tom, proč se nevzdávat našich snů, cílů a dosahů, které v životě chceme. Řeknu vám jeden menší příběh, a to bude zároveň i vysvětlený, proč to nedělat. Proč se vlastně nevzdávat těch snů a tak. Když si vezmete Demi Lovato, v současnosti je nádherná, dobře se oblíká, i tak vypadá podle toho. Má mnoha ocenění, nahrané písničky, účinkuje ve filmech i v seriálech. Jenže kdo ví, čím si prošla, než se na vrchol dostala. Její dětství vypadalo asi takhle. Nosila dioptrické brýle, nebyla zrovna dvakrát hubená, neměla myslím ani nějaké srovnané zuby, takže myslím, že měla docela i křivé. A hrála se Selenou Gomez vlastně, když byly malé v takovém pořadě americkém, který byl pro malé děti takovým dinosaurem. Nevzpomenu si na ten název, ale vím, že to vybavilo v televizi s mnoha dalšími dětmi. Když byla ve školce, netuším, jestli problémy měla, ale vím, že když byla na základní škole, tak ji tam šikanovali a odsuzovali, že to vlastně jaký má ona vzhled. Ale teď je jí 19 nebo 21 let. Je na vrcholu slávy. A teď ona jediná se těm dementům, kteří ubližovali, ona směje. Protože oni se tam nikdy nedostanou, ani nedostali tam, kde ona teď je. A to je ten vlastně to je ten důvod, proč se toho nevzdávat. Jestli se mnou někdo souhlasí, tak by byla rada za like nebo koment, případně sdílení. A jestli se ti to nelíbí, tak se buď na to nedívej nebo dej dislike. Je to takový krátký povídání, doufám, že užitečný, doufám, že někoho inspiruje aspoň trochu. A budu ráda, když někdo to využije. Takže ahoj.